Já nebudu mít takovou třetí promluvu, řeknu k tomu krátkou poznámku. Něco, co si myslím, že tu bezpečnost hodně doplňuje a musí doplňovat. A to se odvíjí od klíčového slova vlastenectví. Protože buď to bude tahle země plná lidí, kteří mají rádi a kteří jsou ochotní za ní bojovat a bránit jí a možná i tak vojní padnout, anebo budou prostě v téhle zemi bydlet lidi, kterým to nebude stát za to a který vyklidějí. A víte, že už i tam mnozí vysoký politici říkají, stejně to tady prohrajeme a nemá to cenu, tak jenom buďme hodní, ať těch problémů není moc, ať jsou nenásti budoucí dobyvatelé docela hodní. A ono zatím je konec konců i to, že tady máme za sebou nějakých minimálně 10 a možná víc let, kdy prostě média jsou plní informací o tom, že Češi jsou nějaký špatný národ, nějaký méně cený, různý intelektuálové a politici to znova a znova říkají, vy Češi jste mizerní a špatný a jste buranský a musíte se podřídit a vy nejste pořádný národ. A jestli tuhleto mentalitu tady necháme, jestli si budeme pěstovat, pak se nedá vyhrát žádná válka, pak se nedá nic ubránit. To, že musíme obnovit národní hrdost, to, že musíme obnovit vlastenectví, to je podle mě taková první věc, od které se všechno odvíjí. To se týká toho, co se děje ve školách, to se týká toho, co se říká v médiích, to se týká toho, jestli máme tu kuráž, jestli si českou vlajku na dům a všeho ostatního. A já si teď jako kandidát trochu přihřiju polívčičku. Víte, že tady je jeden můj protikandidát, že je to taky velice bohatý právník, který má svoji kampaň založenou na tom, že promítá film o tygrovi a má na plakátech sebe s kresleným tygrem. Je to přesně taková ta mentalita, ničeho si nevšímejte, není žádné riziko, nic se neděje, pojďte na film, bude tam pivo za 10 korun, žádné problémy neexistují. A já pochopitelně také čtu jeho Facebook, on asi čte i můj, a když bylo to zabíjení v Nice, těch nějakých asi 60 mrtvých, tak on tam měl kratouškou poznámku, doufám, že se tě v České republice nerozšíří nenávist. Rozumíte, ani slovo nějaké prostě starosti o to, jestli se něco stane Čechům. Nebo ani slovo prostě o ty mrtvé, aby se nám ten nerozšířil nenávist. A ono je to hodně podle mě tím, když se podíváte na životopis toho člověka, nebo si přehrajete jeho video, on strávil více než třetinu života v zahraničí. A on to i říká, já se do Čech rád vracím. Jo, prostě on má druhé zázemí někde v cizině, strává tam podstatnou část života a sem občas přijede. A o tom to je prostě pod těmi lidi, kteří prostě stojí na téhle půdě, kteří k ní patří, kteří jsou ochotní bránit. Protože, a to si myslím, že i David potvrdí, dokud jsou lidi spojeni s půdou, můžou se bránit. Jak nemají stát, jak nemají půdu, tak už jsou honěni jako zvěř. Jo, utečete do jedné země, pak do další a do další, nikde se nezastavíte. Všude vás budou honit, dokud vás nedostanou. A to je proto, myslím, tak důležitý, abychom zrovna teď v téhle době se zastavili. Abychom se naučili mít rádi znovu tuhle zemi. Abychom se nebránili prostě se pohádat s někým, kdo o ní říká hnusné věci. Že tam není nikdo, kdo by to udělal za nás.